Bratislavě je město, který je s námi velmi svázaný. My jsme tady dokonce byli poprvé v roce 1964, jak takhle vás koukám, tak z vás spousta ještě nebylo ani na světě. My jsme na těch 50 let, který uteklo, musím být jako voda. A nikdy jsem si nedokázal představit, že bych hrál v jedné kapele 50 let. Taky jsme chtěli Olympik převedovat, si představte. Přišlo nám to, že ten název je úplně blbej. Tak jsme natočili 450 písniček pro vaši informaci. Z toho jich umíme 200. No. V každém případě 200 jich umíme zahrát, jo. Představte si to. Dneska jich zahrajeme tak, řekněme, 15%. Chtěli jsme udělat kontakt, že bychom přijeli všechno to, co umíme, jo. Ale pak jsme si říkali, že by to divák asi nevydržel. Lidi říkali, že bychom to spíš nevydrželi my, ale to je jedno v podstatě. My jsme totiž se ty písničky naučili v rámci našeho programu, který trval téměř 2 roky a byla to taková procházka historií, kterou jsme dělali každý měsíc. Ale tahle ta písnička je hodně stará, ta je z roku tak 65 odhadů. Ale pořád je ještě dobrá, pořád. Mám představu, že byste ji mohli znát. Kdo se má a na to koukat měsíc, a tě nechutná právě máš asi prouka. Tak nezoufej, nic to není. Za chvíli se to změní. Snad jsem to zavinil já. Když jsem říkal, že Bratislavě nám nějakou vyskytla nakloněná, aby jsme tady hráli, jestli si dobře vzpomínám, xkrát v PKO, to když se snad bourá, nebo co je nám to líto. Hráli jsme v Redutě, hráli jsme na Pasěnka, hráli jsme na Petržálke,
někde v amfiteátru, tam u Dunaje. Hráli jsme v Carltonu, my jsme hráli jsme tady všude úplně. Jak jsem říkal, už v roce 64, to jsme tady taky poprvé spali, to bylo hezký, to bylo takový poprvé první seznámení. My jsme tady hlavně byli na bratislavských lirách, co tady pamětníci, tady jsme vyhráli tu 10. nebo respektive, když jsme byli po 10, tak nám dali jako za výdrž bratislavskou liru. Představte si, že my jsme tady hráli v roce 68 Krásnou neznámou, v roce 73 Slzící mámy, v roce 80 Osmý den, v roce 81 Jasnou zprávu a s ničím jsme nevyhráli. No a pak nám dali teda za tu, už ani jak se to jmenovalo, ale bylo to taky dobrý.